Čau, já jsem si neček 11 z Gamekeepers.cz a já vás vítám u dalšího pokračování z hry Farming Simulator 17. V minulém díle jste viděli. Jo, tohle je fajn kombine. Tak, to bude úroda. Jo, tak bych to viděl. 27 tisíc. To je v pohodě, to je tak akorát. Ty jo, v té 17 je spousta věcí, co jsem ještě dělal. Ona je to jakoby třeba skoro stejně jako v té 15, jakoby, že vám to pak splývá, ale pak si uvědomíte, že vlastně jste to v té 17 ještě nedělali. Minule jsme skončili tady u toho, že jsme si koupili prasata a tím jsme tadyhle přivezli vodu. Takže tadyhle už mají konečně vodu, mají co pít a dneska jim musíme zařídit i taky něco k jídlu pořádně. To je určitě důležitý. Takže rovnou nastartujeme traktor a asi pojedeme někam pro něco. To bych chtěl rozhodně, protože, počkat, my tady vlastně máme celkem jednoduchou cestu, co se týká na farmu, protože my tady vlastně jdeme po tadyhletý cestě, no tak to je docela blízko farmě. Tak to je dobrý v tomhle tom. No vlastně tady sjedem dolů takhle, můžeme to ještě vyzít trošku zkratkou, jestli se nepřevrátíme teda, jak se nám to stalo mále minule. A, dobrý, v pohodě, nepřeje pole ještě, aby jsme si nezničili úrodu. Tak a vezmeme si tadyhle nějakou vlečku a zkusíme tam nějak převést, já teď už úplně nevím, jak to je s tím mícháním té potravy. Možná jste mi to psali do komentářů, ale důvod, proč jsem třeba, nebo proč na to případně nebudu reagovat, je z toho důvodu, že já teď vlastně jedu pryč a tím pádem tadyhle ty videa předtáčím, takže vlastně tohle video natáčím hned po tom předchozím. Tak, co se týká tohle kombajnu? What the fuck? Generátor hlíny, ok. Tak jo. Okay. Dobrý, stane se. Tak jedem. Já tady dám za úkol zase. Počkej, ono se to vlastně dá vyložit i přímo do toho, jestli se nepletu. Ne, dobrý, já na to kašlu. Dáme to prostě sklízet tadyhle to další pole, ať se to tady sklízí hezky a pak tam přejedem tím traktorem dalším třeba s tou vlečkou. Já jsem na to zvědavý, jak to bude, ale možná, že to tam bude stačit prostě nasypat nějak do té misky, nebo teda do těch, já nevím, jak bych to nazval, do těch koryt teda, ne misky. No, proč bych to nazval miskou, no to jedno. Tak, okej, okay, sklízej. Tak, teďkon teda, ano, zase musíme to přepnout do těch vlaků, aby jeli pomalu, dobrý. Tak, a teďkon, vezmeme tam tu velkou vlečku a trošku se projedem. Ale nepojedem nějak daleko. Tak, a tady naložíme teda něco prvního, tak třeba to, z čeho je tam potřeba nejvíc. Tak to naložíme. Super, tak já musím trošku zacouvat, nevadí. A schválně, jak to tady vypadá. Takže tu, nad čím uvažuju. Já jsem se chtěl podívat tadyhle na tohle. Jo, jedna to je potřeba 50% základní krmiva kukuřice. Doufám, že máme kukuřici. Uf, sice je docela málo, ale něco máme. Aspoň, že tak, to je jediný štěstí. My bychom to teoreticky tam mohli vyložit klidně někam na zem. Abychom si to nemuseli pořád převážit, protože teď už tady v 17, že to můžeme házet na zem. Takže bychom to teoreticky mohli udělat. To není špatný nápad. Uvidíme, já vůbec nevím, kolik se tam toho vejde. Ale pochybuju, že se tam vejde všechno to, co máme tady. Myslím si, že tam to zase až tak moc potřeba nebude, ale uvidíme. Jestli tam bude nějaký jakoby vyvážení těch procent zase. A hlavně doufám, že se to nemusí míchat v ničem teda jako. Jako dávalo by to smysl, aby se to muselo, jo, ale spíš jakoby mi přišlo, že tam teda aspoň u toho popisu toho stroje tam nic o tom psaní nebylo, že to je jenom na prostě pro krávy. Tu krmnou směs jsme tadyhle. A zkusíme. Hele, můžeme to vyložit, ok. Tak schválně. To jsem to prostě vyložil. Prostě jsem tam hodil všechno. A jak to tady máme teďkon? Tak možná to prostě tak je, jakože, že to tam prostě hodíme a hotovo a víc se toho neřeší. Je to možný. No tak já to prostě nějak zkusím vychytat a uvidíme. Prostě jsem jim tam hodil kukuřici a zkusím jim tam hodit ještě ten zbytek toho všeho a uvidíme. Že tam je prostě nějaký množství, jako kolik se tam toho může nasypat toho všeho a ono to prostě postupně nějak sežerou a bude to. Možná jo, no. Takže se to jakoby nemusí nějak moc složitě řešit. Žádný namíchání, ale prostě jako spíš, že to postupně sežerou třeba nebo tak. Protože tam je fakt, že jakoby není důvod, proč by to měli mít smíchaný všechno dohromady, co to bylo asi docela i divný. Tadyhle, co to potřebovali dalšího? Další potřebovali pšenici nebo ječmen. Tak jim tam hodíme pšenici, protože to je levnější. Musíme vymýšlet to ekonomicky všechno. Ano, přesně tak.
Tady naložíme, doufám, že tam něco z toho máme, určitě občinci nebo ječmen tam určitě máme. To 100%. To by jinak ani nešlo snad. Tak. Pšenice ano. A to tam nech, já tam prostě vyložím, naložím to celý. Se nemusíme když tak kvůli něčemu vracet. A vím, že to je zbytečně moc, ale to, ale pak tam prostě ten zbytek zase dovezem zpátky tadyhle. Takže to je v pohodě. Je, pomocí Kio má plný zásobník. Tak to musíme přejet tam tím dalším traktorem zase. OK, tak se vrátíme. Rovnou to nejdřív vyložíme, protože to se tam určitě celý nevejde. Tadyhle. Vyjedem to. Tak. Vyložíme. Super. A můžeme jet za tím kombajnem. Jaký plný zásobník? Co to mele? Vidím, on tam nové pracuje dál. Tak co to je za blbost? Tak možná skoro plný. Já nevím, já to radši tady přejedu. Tak, pro jistotu, tak. Dobrý. Chtěl dát nějaký tempomat. Tempomat? Jo, trojkou, takhle, dobrý, jo, takhle, já to už to tam měl možná nastavený, takhle. Super. 100% vlečky, OK. Pohoda, dobrý. Tak, teď je to v pohodě. Tak já to rovnou tam odvezu. Teď to vyložíme. Už to máme plný, vlečku, a tomu kombajnu tam asi něco zbylo ještě, ale to je v pohodě. Hlavně, že může sklízet dál normálně. A za chvilinku bude mít to pole 14 stejně hotový, takže ho to potom pošlem na to největší naše pole ještě. Tak, super. Bezva. Zajedem sem. Takhle a tady to zastavíme. S tadyhle s tím traktorem teda pojedeme zase k těm krávám. Teda krávám. Ano, ke krávám, ne. Prasatům. Já se to fakt nevím dělat schválně, ale jako... Já nevím, to je jedno. Nevím, nevím. Je to divný. Prostě jedem k prasatům, to jsem chtěl říct původně. A tam jim to vyložíme. Je tady taky na tu vodu, aha, to jsem si nějak nevšiml asi předtím. Nevadí, nevadí, ale tak jako to ono to je skoro jedno, jako by stejně jsme to měli tam nahoře. Akorát jsme mohli předtím, jak jsme předtím jeli tam s tou cisternou, jestli jsme jeli přes tu farmu. Tak jestli jsme to nějak složitě objížděli, tak proč? No, nevadí. Nevadí, nevadí. Teď už víme, že tady je taková velmi pěkná cesta, takže se to tady dá projet opravdu dobře. Sorry, sorry, malem bychom vám něco přejeli. Tak malem bychom tě sejmuli do hlavy, nevadí. Tak, vyložíme. Maximální kapacita krmného koryta vystačí na krmení naš dobu 6 dnů. A tak jako asi to nebude úplně vyvážený. Ne, to je jenom, jo takhle. To je jakože maximální kapacita tam daná toho ječmene. OK, tak to nedá tý pšenice, chci říct. No tak to jo. Jasně, ono to tady prostě je jakože 50% tohodle. Tady to bude nějaký 3000, 25 tohodle. Ty 2000, nebo já nevím, jak to tam je. No to jak nevychází vlastně, to nějak si trošku nesedí, nevadí. Ale každopádně prostě jakoby to nemusíme řešit, prostě tam něco vysypeme od toho. Takže jako je zbytečný tam toho dávat určitě tolik, jako do té vlečky. Mohli bychom klidně s tou menší vlečkou, úplně v pohodě, jo. Znáte to, možná ne, ale tak jakoby já pak nechci se dostat do situace, kdybych se musel vracet a jakoby vyložit to zase zpátky, no tak to nevadí, jako wow. Přesně tohle jsem nechtěl, aby se stalo. Super. Ale dobrý, to bude v pohodě. Ha. Vychytáno. Dobrý. To já jsem se malem chytil ještě o ten druhý strom, to by bylo už vážně super. Hele, v pohodě, nic se neděje. Tadyhle vyložíme to tam do těch sil. Tak, tadyhle. Tadyhle to objedem, jasně. Vyložíme, super. No a potom... Potom vezmeme teda to další, co tam máme ještě potom přidat do toho, ať to mají fakt jako výživný. Ať je to v pohodě všechno. Tady já se podívám zatím, co se to vykládá. Jak to tady vypadá? Produktivita mají 0% zatím, ale jako už tady aspoň... Ne, procenta tady nebyly nikdy, no tak nic. Ale už je tam močůvka, pozor na to. Dobrý, my tam musíme zajistit všechno prostě. Takže teď stačí trošku... Co to tam musí mít to další. Takže... řepka, slunečnice nebo sojové boby. No, tak asi dáme... No slunečnice jsme prodali, takže dáme sojový boby, asi bych to tak viděl. Tak dáme sojový boby. Jenom troška nějak. No to stačí, to už jsem i tak jsem dal moc zbytečně. Na to by se hodilo, kdyby byl nějaký
I kdyby byla nějaká vlečka, která by byla nějak dělená, na to by se to úplně úžasně hodilo, ale třeba by na to mohl být nějaký mod. Alebo víc vleček za sebou by se samozřejmě dalo taky, ale to je zase takový složitější na převoz. Ale kdyby to šlo takhle, no asi to nejde jako smíchat dohromady v té vlečce, že bychom to tam na to nasypali, prostě to asi ne. Ale jako kdybychom mohli takhle mít nějakou dělenou vlečku, kdyby se to takhle na to nakládalo, to by bylo dobrý. Možná jsme si opravdu mohli vzít tu malou vlečku, abychom tady nemuseli tahat do kopce tu velkou a potom zpomalovat zbytečně moc. Ale tak, co ono. Tak jako teď se fakt vracet nebudem kvůli tomu. To by jako se úplně moc nevyplatilo. Zase to vyložíme. Pak budeme muset zjistit, jak je to s tou slámou, jestli na to potřebuje nějaký speciální stroj, nebo jak to teda je, jestli na to potřebuje tamto, ale tak ono minimálně by se nám to hodilo. A nebo si to zkusíme půjčit a když to budeme potřebovat, tak to potom případně... No tak to jsme toho vysypali opravdu málo. Když to případně budeme potřebovat, takže by jsme to... Hej, ono jsme mohli udělat jednu věc. Těží, jak bychom to potřebovali, takže bychom to případně potom koupili, ale my jsme mohli tadyhle něco z toho vyložit klidně fakt na zem tadyhle do tadyhle z těch prostor, do jak tam máme ty přístřešky. To možná, a pak tady přijet tím nakladačem. To možná nebylo špatný. Ale ne, ono to je blízko, já to nebudu dělat zatím. Když tak později, potom ono to vydrží na 6 dnů, tak to zatím nebudem řešit. Super. Ale myslím si, že by to do budoucna nebylo špatný. Ne, jestli se zase zachytnu o strom, tak už jako nevím. Dobrý, pohodě. Je to v pohodě, tady to máme úplně tyjo, zničenou tu rávu, jak tady pořád jezdíme, protože už tady po několikátý jedem. My se to vyložíme a teď už nám zbývá jenom poslední ta směs. Nebo poslední ta součást té směsi. Tak, tadyhle zase vyložíme a ta další to byly nějak brambory, myslím, nebo něco. To se musíme na to podívat. Doufám, že něco máme z toho, tyjo. Snad jo. Tak, teďkon teda, když se podíváme tady, teda tady. Tak, tohle všechno máme, ale nemáme ještě tu slámu. A nemáme ještě brambory nebo cukrovou řepu. No. Tak to upřímně ani nevím, kde tady máme. No jako v tomto tom to fakt jako určitě není, to je blbost. Já teď nevím normálně, kde to tady je. Hej, normálně, my jsme to tady vlastně totiž nikdy nepěstovali, ale... Někač jsme to museli prodávat, ne? Tak schválně, já se podívám. To se dá zjistit úplně jednoduše. Jo, prodávali jsme to. Tak to je docela blbý, protože za prvý si nemůžu absolutně vzpomenout, kde to vůbec je. To není ten největší problém, protože stejně, když se podíváme tady, když se podíváme tadyhle, tak to nemáme. Nemáme ani jedno z toho, což je blbý, protože na to tu techniku zajistit, to není úplně dobrý. Leda, já se podívám ještě, tady někde, že bychom to mohli třeba koupit. Tady máme nějaký pytel s prasečím vyvážené, aha, dokonale vyvážené granule, to jsme jako mohli koupit, jo, ale to by zase vyšlo na draho. Takže to je takový zase nic moc potom. Ne, to je dobře, že jsme to nekupovali. Jako dalo by se to samozřejmě, ale prostě radši to svoje, to je lepší, doví co do toho dávají tady do toho. Tak, no tak jo, no, tak to bychom museli teda jedině opravdu si na to koupit nebo případně půjčit ty stroje, což bychom jako teoreticky mohli, ale nakolik by schválně vyšel ten pro... Hej, to by vyšlo na strašně moc, protože kdybychom dali třeba, no tak jako ty nejlevnější, ten, než bude možná sklidit, aha, tak to ne, tak to ne. Tady máme tenhle, ten stojí 112 000, tak kdybychom se pronajeli, tak to je 8960, kolik by stalo tohle? No tak to už ne, 8960. A když bychom dali potom ještě tady musíme mít plečky, trhají plevel rostoucí mezi malovzrostlými rostlinami. To jsme tady nikdy neměli, ne? Že by tam byla nějaká plevel, to jsem si teda nikdy nevšiml. Možná je to u nějaký ty těžší obtížnosti jedině. Je to možný. Tady někde bude secí stroj i na brambory, určitě tady máme. Tak ten by vyšel, předpokládám, že ty brambory jsou asi jako jednodušší než ta cukrová řepa. Takže to kdybychom si pronajeli, tak to je 16,80, tak to by se asi dalo. No tak uděláme, asi teda v příštím díle budeme zřejmě se zabývat bramborama, já to pronajmu už teďkon. Máme zrovna i ty pole už to, už ne sice skultivovaný, ale sklizený, takže to bude v pohodě. A nějak pořádně brambory teda budeme muset rozjet, no. Tak já to pronajmu, zatím dokupovat nebudem, protože bychom se nedoplatili. Takže já si to radši zkontroluji, abych se nepronajmul něco špatného.
a podívám se, jestli náhodou nevím vzít něco většího, protože tohle má 3 metry, jenom a stojí to 21 tisíc. Pak je tady 6 metrů a to stojí 58 tisíc, to by pronájem vyšel na 4 a tadyhle by vyšel na 2000. No tak já to radši vezmu tenhle, ten větší. A ještě je tady nějaký další na brambory. A to už bude drahý všechno asi. Jo, to je Big Bad Pack. Tak to asi ne. A to, tohle ne, tohle to už budou šílenosti nějaký. Tak bych to viděl na opravdu asi tohle. A máme to tady jasně. OK, no tak to vezmeme. Takže to pronajmeme, ale bych to, no, bych to z něj nekoupil. Takže za 4600 ano. A pak tady budeme muset teda ještě sklízeče brambor. A za první budeme muset pronajmout ještě tohle. A to je jenom za 720. A za další budeme muset pronajmout tohle. Ještě, že tady je ten pronájem, tyjo. To bychom jinak jako to nezvládli teďkon vůbec. Tak, super. Tohle můžeme resetnout rovnou na farmu. 14 000 jsme za to dali celkem. Tak to je docela ještě dobrý, jako. To není úplně špatný ještě. Tak já budu muset tadyhle se otočit s tou vlečkou a hodím ji tam pod tu střechu. Já jsem se tady nějak jako nedíval na cestu. Tak a vyložíme to, teda vyložíme to, zaparkujeme to tadyhle. Já to jsem krásně najel zase jednou. To necháme tu vlečku, co jsem to provedl, tadyhle jsem chtěl dát. Tak, OK. No a budeme muset to zase resetnout klasicky na toho, do toho obchodu, to už je teďkon po několikátý. Tak, tadyhle reset, ano. Tam bychom mohli dát sklíze to další pole, co? To asi uděláme jako první. Ten kombajn tady. Musíme dát sklízet ještě to pole 12. To bych dal pak na všechno brambory možná. Ale to je jako zbytečně moc, zase ono ty prasata těch brambor fakt potřebuje docela málo. Akorát uvažuju, že, ale ne, jako že jsme možná mohli koupit ty brambory přímo. Ale to je jedno, jakoby takhle aspoň můžeme to mít víc a zároveň třeba na tom ještě vydělat. A aspoň si tady ukážeme rovnou i jak to je s těma bramborama, protože to jsme tady snad ještě nedělali. Jaj. To tady nenaložíme všechno. To jsou stroje tady, tyjo. Respektive to neodvezem všechno zároveň. Tak jako mohl, ještě se nabízí jedna varianta, jo. Jo, to bychom mohli. Reset. Ano. A tadyhle ten návěs. Reset. Ano. Super. To bude zajímavé. No, bude to odpojený. Proč je to odpojený? Počkej, kde je ten, kde je tam ten zadek, doufám ještě. Někde zvlášť. Jo, tadyhle, back, OK. Už jsem se lekl, že to bude muset tam jet třeba kvůli tomu. Tak, to bude zajímavý teďkon, takže doli podvozek, yes, sorry. Takže nejdřív vezmeme doli podvozek. Zapřáhneme ho za to, dobrý. To jsem vážně vychytal. Takže ještě couvnem líp trošku. Dobrý, konečně sláva, co se to úplně odhodilo. Tak. Aspoň, že se to lokne na to, když tady najíždíme, jinak bych se z toho zbláznil. Tak. To je jako jediný štěstí. Vypadalo, proč by se to otáčelo, když to nemá vlastně koláno, to je jedno. Tak. Dobrý, super. A teďkon to já to musím trošku jakoby nějak tady normálně najet, aby se to tam dalo naložit. Teď to odpojíme. O, to jsem nechtěl, jo vlastně chtěl, dobrý, v pohodě. Co se neděje? Tak. Tady rovnou zajdu takhle. Tak. Ať tam máme prostor. Nedošlo mi, že to ještě musíme ten návěs takhle roztáhnout. A to z toho důvodu, aby se nám tam všechno vešlo. No, to, jako když se to takhle roztáhne, tak je to fakt dlouhý, takže bychom to tam teoreticky mohli vměstnat, tak aby se nám to tam dobře vešlo. Čekat. Tak to jsem teda zvědavý, vážně. Bude zase nakládání, protože já si chci strašně vždycky ušetřit práce, bych nemusel jezdit navíckrát. Pak to dopadne tak, že to tam dávám tak dlouho, že se to ve výsledku nevyplatí, ale to vůbec nevadí. Ono to aspoň potom vypadá tak jako, že dobře, že jsme to tam vychytali. Jaj, tak teďka tam najet bude taky hodně zajímavý. Doufám, že to není moc široký, ale myslím, že ne. Tohle je jako docela monstrózní návěs, takže by to mělo být v pohodě. I... Jo, to se zvládne. A ono je to fakt široký. Je to hrozně široký. Ale kdybychom najeli, jo, takhle. A takhle. Jo, teď to nějak udržet tady, ono je dobrý, že tam můžeme najít jakoby dobře jíst v pohodě ze strany. Akorát, že to musíme jakoby udržet v rovný poloze, no. Abychom to tam najeli dobře, no. Jo, to je v pohodě. Ještě trošku dozadu. A víc už to nedáme dozadu, jo, no tak to je docela blbý teda. No tak jsem to tam nakonec nějak naložil. Sice je to takový trošku pochybný,
a držíte tam jenom záhadně. Možná by to tam být tak ani nemělo správně, ale prostě to tam nějak záhadně drží snad. Aspoň to tak vypadá. Takže teď to zkusíme tady ještě najet takhle. A uvidíme, jestli to takhle půjde. Ale já doufám, že jo. Myslím si, že by to mohlo jít. Jestli se to tam nějak blbě nebugne, tak by to teoreticky mohlo jít převést takhle. A jinak tohle je úplně perfektní návěs, ale... Jestli to nějak tam nerejpne do toho blbě. Doufám, že to půjde skrz. Ha. Ah. Tak to je blbý. To je blbý. Ještě kousek. Ještě kousíček, ale už to spadlo tamto asi. To je blbý, ono to nepůjde převést takhle. Bezva! Ono se to úplně rozsypalo, teď to asi nepovezem takhle. No teď to spadne všechno. Ne, počkej, ono to drží. Ale hodně pochybně, protože když půjdeme do zatáček, tak to asi spadne, co? A nebo taky ne? No, snaží se to tam držet, ale že bych tomu nějak moc věřil, se říct nedá. A třeba na ten krátký úsek se to zvládne, kdo ví, že jo? A teď kdybych si tadyhle to... Jo, jasně, mi se to zasekne, tak... No tak to si ze mě děláte srandu, já si to tak můžu resetnout, jo, ale... To se mi taky úplně nechce. No dobrý, to se převalí. To se převalí a bude to dobrý. Takhle si tady něco půjčíme jednou a hned to tady zničíme. Převrať se! A, teď byl správný okamžik, dělej. No, ne, ne. Takhle a takhle. Dobrý, super. Nevěřím tomu, tak, konečně. Taková práce to připojit tady. No, takže jako teoreticky, kdyby to bylo vychytaný, tak by to bylo v pohodě, ale ono to úplně vychytaný není, takže asi smůla. A schválně. Tak, jakože jede to, ale jakým způsobem? Jestli se tohle dá považovat za převoz, já si radši teda zapnu ty majáčky aspoň, když už. Mám takový pocit, že to za chvilinku spadne všechno. Tam je blbej obrubník, ne, už to spadlo. No a jasně, že se to za to... Myslím si, že tímhle způsobem to asi úplně převést nepůjde. No nic, tak to nějakým způsobem vyřešíme v příští díle. Asi to převezem úplně normálně, to jsem si jednou chtěl zase zjednodušit práci, nevadí. Každopádně já se s váma rozloučím pro tenhle let's play. Už pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte video ohodnotit lajkem a pokud chcete být informovaní o další naší tvorbě, nezapomeňte dát odběr nebo subscribe a uvidíme se zase někdy příště. Loučím se s vámi a čau.